So gosh. Marie si chytila u řeky nějakýho kluka. Je to Gáďo. Spali jste spolu? Dělám drepu. Hele, tyhle černý byli všichni v base, takže dobře vědějí, co je to překročit dnes. Hele, Fanda, já vím, že je to hrozný, ale on je Tibor v podmínce. Je tvůj nejlepší kámoř a ty cikáni ho málem zabili. Já prostě nechápu, v čem je problém. No, teda teď nejde o nás. Jasně. Srabe.